Lidé St. Clairu, slyšte, slyšte, klid našeho města vystřídal strach, strach z vraždy. Nolan ben Suniman al-Hedrem, který přišel z dály, se dopustil podvodu a zločinu. Skončil ve vězení za to, co spáchal. Pokoušel se zabít starostu. Místo toho zabil manželku. Premiéra TV uvádí epizodu z televizního seriálu Wilhelm Tell. Šarlatán, druhá část. Byl zoufalý. Každý z vás by udělal totéž. Nikdo nechce být trestán za své hříchy. Spáchal nejtěžší hřích. Ale i přes všechny ty špatnosti, které spáchal, je to dobrý muž. Vzal právo do vlastních rukou. Nerozumíte tomu. V jeho zemi berete právo do vlastních rukou, když cítíte nespravedlnost. Odsoudili byste člověka, který jedná podle svých předků? Takže zabije manželku? Ano, ano, ano. Ale když vymýšlel ten hrozný čin, neuvědomil si ve své nenávisti, jak bude jed protékat pomalu i hrdlem jeho nevinné ženy. Upálíme ho! Jdeme na něj! Pane, co se to tam venku děje? Jsou to lidé z města, pane. Chtějí Mura. Chtějí? A proč? Chtějí ho oběsit, pane. Oběsit? Nebo upálit. Zesílí straž. Chci tu klid. Rychle. Ano, pane. Zabijte nesprávného, idioti. Vaše obilí! Noste vodu! Už vám někdo řekl, že nosíte smůlu? Mnohokrát! Zastavte ho! Táhni k čertu! Hodí vás přímo do ohně! Ne! Chci muže, který otrávil mou ženu! Tak pojďte, pojďte! Pomsta je sladká a já ji okusím. Vážně? Ten muž je Jagua. Je s vámi. Nesmysl.
Jagu je můj přítel a je mi oddaný. Jste si tím moc jistý? Hrdinství vám leze na mozek. Jagu je přítel. Měl jste ho potkat před chvílí. Koho? Muže, který vás chtěl zabít. Řekněte mi nějaký důvod, proč vás neposlat za mříže. Hůr si zaslouží smrt. Rozsudek vynáší soud, ne ulice. A kdyby Můr nebyl osvobozen, spáchali byste vraždu. Teď nám skořilo všechno obilí. Měl bych vás zavřít. My si ale Můra najdem. Přiveďte ho v pořádku zpátky. Každý jsme měli dostat 10 dolarů za vaši smrt. 10 dolarů za život? No to je směšné. Ani jsme je nedostali, poděkujte jemu. Našli bychom jinou cestu, jak vás zabít. Ale zabil mi partnera, je to blázen. Blázen, s kterým jsi se znovu spojil. Ten dopis byl jedinou šancí, jak dostat peníze. Věděl jste o jedu. Zabil jste Jamilu. O jedu jsem nic nevěděl. Platili mě pouze za dopis. On udělal zbytek. Proč bych měl věřit muži, co mě chtěl zabít? Nikdy bych nezabil nevinnou ženu. Řekl byste to před Jaguou? Můžete mi věřit. Řekl bych to před kýmkoliv. Viděl jste tudy někoho jít? Ne. Hledáme Můra. A proč? Vražda a čáry. Když ho uvidím, řeknu vám. Pohřbili jste ji v kryptě? Ano. A tady jsou peníze. Není tu. Tak na něho počkáme. A až ho najdeme? Musí se zodpovídat z toho, co udělal. Zabijete ho? Ne já. Vy. Je to všechno. Můžete jít. A to znamená jít pryč ze St. Clair. Vy a váš mistr jste zaviděli moc problémů. Nolene? Je dokončena. To je Jamila. Nebojím se žádného muže. Ale musí být živej. Jdi zpátky do stanu a počkej na nás. Hodně štěstí. Můžete jít taky, jestli se bojíte smrti. Ne, ne. Život se mi zdá nebezpečnější. Ha, ha, ha.
Až to skončí, vezmu vás sebou do pevnosti. Kde jste vzal povolení ke vstupu? Od úředníka. A jak? Koupil jsem ho od Marka. Jak jinak? Jste si jistý, že je tady? Váš přítel viděl pohřeb. Pohřeb. Až já ho chytím, tak... Stůjte. Tamhle je. Měl jsem pravdu. Jaguar je ďábel. Velmi chytrý ďábel. Jený uspal. Je živá. Pár kapek čpavku ji probudí. Pojďte, dokončíme to. Vileme? Starosta řekl, že bychom měli zatknout můra a spravedlivě ho soudit. Ale my si s ním poradíme sami. Včera jsme našli mrtvolu muže se zlámaným vazem. Jak se mu to stalo? Viděla jsem je, Můra a jeho přítelé. Kde? Vraceli se z krypty. Co jsem vám říkal? Čáry! Určitě víte, jak to udělat? Jak mi můžete položit tak naivní otázku? Je to tajemství přenášené z generace na generaci, stejně jako život. Tohle ne? Mám výborný nápad. Nemůžete to urychlit. Není to snadné. Myslel jsem, že víte, jak na to. No to je směšné. Můžete je použít. I na lidi z města? Na každého, kdo neposlechne. V mém městě se nebudou tvořit davy. Můru přítel, chyťte ho! Jsem s váma. Pojďte, ukážu vám, kde je. Musíme si pospíšit. Už spí příliš dlouho. Doufejme, že to pomůže. Ale... Tamhle jsou! Thank you.
Sakra. Dolane, hoďte mi láhev! Mami! Mami! Běžte napřed. Já je zdržím. A co tu všichni chcete? Víš, co chceme? Chceme Moora. Proč? Nic vám neudělal. Podvedl nás! V tomto městě jsou dvě mrtvoly a je to jeho práce! Zastupujete v tomhle městě právo? Musíme bránit sami sebe! Jestli chcete Moora, musíte přejít přeze mě. Máš jen jeden šíp. A kolik myslíš, že bych jich na tebe potřeboval, staříku? Neodvážíš se. Zkus to. Pojďte! Ona není duch, je to ďábel! Opálíme ji! Nebo radši oba! Já nejsem duch. Jsem Jamila, která říkala, že had přinese život mrtvým. Uvědomila jsem si až nyní kouzlo manželství. Dva nevinní budou upáleni obyvateli St. Clairu. Už vidím duchy těch dvou, jak se ženou za strašlivou pomstou. Dělejte. Upalte nás. Tak pojďte a zůstaneme tu pořád. Navždycky. To bylo představení. Jsem rád, že jste naživu, ale ve městě se staly dvě vraždy. Tady vrah není. Když si nepospíšíte, nikdy ho nenajdete. Uvolnil jsem tvou duši, Jamilo. Tancuj. Tancuj. Brzy se k tobě přidám. Budeš tančit mezi hvězdami jen pro mě. Nemohl jsem tě mít v tomto životě, ale nevadí, na mou lásku je stejně moc krátký. Budu ti vždy hrát a ty budeš tancovat. Buď opatrný, Nolane.
Váš pobyt byl nešťastný. Ano. St. Clair je dobré město. S Bohem. Premiéra TV uvádí epizodu z televizního seriálu Vilém Tell. Čtyři jezdci. Matthew je tam. Dostat se dovnitř není zas tak velký problém. Ale jestli chceš dostat syna ven, potřeboval bys malou armádu. Jo. Pojď. Kam? Navštívit starý zámí. Tvá sázka, Butino. Zvyšuju. Chceš se rovnat? Rovná! Vykládám. Ne! O, jsi slepej! Je to moje! Prohrál jsi, Mutino! Ne! Podvádí? Samozřejmě, že jo! Stejně jako ty, akorát, že je v tom mnohem lepší! Jak daleko ještě? To jsi tak starý? Myslel jsem na koně. Je unavený? Je to starý kůň. Hmm.
Starý známý, co? Budou se divit, až mě uvidí. Je to tak dávno. Zas tak moc ne. Řekněte mi jediný důvod, proč ho nezabijeme. Jak ho zabijem? Nikdy si neudělal nic pro svobodu, Aimongu. Řekni důvod. Jinak seš mrtvej. Za mou hlavu je odměna. Jsem cennější živej. To jsou tví přátelé. Víc než přátelé. Jezdili jsme spolu. Bojovali. Říkali nám čtyři jezdci. Žoldáci. Muži štěstěny, pane. Nejlepší bojovníci v celé říši, dokud nás Vilém Tell neopustil. Zmizel si ve tmě jako podlej šakal. Druhý den nás přepadli černí rytíři. Mutino, ukaž mu, proč si ten den tak pamatuješ. Sekli Mutina do krku. Aimong téměř vykrvácel. Měli jsme ohromný štěstí, že jsme to přežili. Zradil jsi nás. Snad tomu vážně nevěříš, Gryši. Proč jsi se vrátil zpět po tolika letech? Potřebuji vaši pomoc. Znáš pravidla. Byli jsme vždycky proti ním. Po svým odchodu už k nám nepatříš. Proč pro tebe musím pořád posílat? Měl jsem práci. Někdy se mi zdá, že zapomínáš, kdo jsem. Nezapomínám. Opravdu? Chci být tvůj přítel, Matthew. Ale pamatuj si, jsem císařův vnuk a ty seš syn zrádce. Kdyby nebylo mě, schnil by si v žaláři. A kdyby nebylo mě, neměl bys přítele. Pamatuješ se, Viléme, jezdec musí mít čtyři věci. Sílu, štěstí a víru. Zapomeneme teď na tu víru. Chtěl bych zjistit, jak jsi na tom s tím ostatním. Myslíš, že to ještě zvládneš? Můžeme to zkusit. No, Viléme, s těmi pány ztrácíš svůj čas. No, tak se nestyď. Možná jsi pořád dobrý, možná. Víš co? Uspořádáme přátelské utkání. Tak nám dokážeš, že jsi nic nezapomněl. A my s tebou pojedeme do pevnosti. No, jistě v tom bude ještě něco. Správně. Když prohraješ, stejně s tebou pojedeme. Ale prodáme tě za odměnu. Vyber si. Co ty na to? Nemůžeš se dívat na cestu. Promiňte. Stejně bys měl být v celé, kam patříš. Nejúctivěji se omlouvám, že jsem vám pomačkal šaty, vaše výsosti. Co se děje s princeznou? Víte, přijel její nápadník na námluvy. Kdo by si ji chtěl vzít? Takže to je vaše zkouška síly, jo? Myslel jsem, že vás napadne něco zajímavějšího. Tak to uděláme. O trochu zajímavější.
Tak, do boje. Ne. Proč ne? Dostali bychom, kdyby s námi u toho nebyl učitel. Já možná, ale ty ne. Kdo by byl prince? Co když nás tu najde bratr Bernard? Vynadá ti. A budeš psát několik kapitol z Vergília. Tak čeho se bojíš? Jednoho dne budu mít svou vlastní armádu. Nejdřív se nauč, jak se drží meč. To není husí brk. Drž ho silou. Můj děda říká, že na výuku šermování jsem moc mladý. Můj otec říká to samé. Tak se učím sám. Pojď, ukážu ti to. Krev je známka prohry. Dobrá, jak chceš. Vedle. Na začátečníka slušný. Neboj se, Martine. Nezapomněl jsem, kdo jsi. První zázrak. Jsem ti vděčný, Martine. Pomohl jsi mi. Dostal jsi mě z vězení. Ale to nic nemění. Nemohu zapomenout na to, kdo jsem. A taky nezapomenu na to, za co bojuje můj otec. Čím to je, že ho stále znovu vidíš? Přijde si pro mě, vím to. Kvůli vám oběma doufám, že se mýlíš. Jestli sem přijde, nikdy neodejde. Dvě kuše. Jedna funguje, druhá ne. A dva provázky upevněné ke spouštím. Za jeden zatáhneš. Máš 50% šanci. Nikdy jste mi neodpustili, co? Vykašlal ses na nás. Jo. A kam jsi šel? Přímo k černým rytířům. Nikdy jsem nezradil. Jenom jsem odešel. Zatáhni za provázek.
Quil fateres, nec sirus, sio. Me exilies sremat itrentes alesi. Conius seres, erich ich illum tu vidi vilentieno. Ribori quantare dissemien nostrans intus sodare. Hnul se. Prohrál si. Tak mluv. V pevnosti mají mého syna. Musíme ho zachránit. Uvnitř pevnosti je kaple se studnou. Říká se, že ta voda je léčivá. Po dobu 5 dnů každý rok se otvírají brány pevnosti. Pro ty, kteří chtějí k té zázračné studni. A my tam půjdeme jako poutníci. První den festivalu, který byl včera, chodí k vodě korunní princ doprovázen princem Martinem a princeznou. Poslední den festivalu přijíždí cár císař. Vy dva souhlasíte s tím? Uhněte mi z cesty! Kdo nás zdržuje? Poutníci, můj pane. To vidím, ne? Jeden! Hej, hej, hej! Můžeš jim věřit? Mohou tě udat jen, aby schrábli odměnu. Existují 4 věci, které jezdec musí mít. Sílu, štěstí. A víru. Moc tomu, bratře, nerozumím. Je to symbol? To není symbol výsosti. Je to proroctví. 4 jezdci z apokalypsy?
Kniha Zjevení o nich mnohé říká. Jací jsou to muži? Nejsou to muži výsosti, jsou to symboly. Oznamují konec říše. Jsme tu před nimi v bezpečí? Neexistuje pevnost, která by nás před nimi uchránila. Proč jezdí na koních? Protože je to rychlejší než chůze. Neměla byste se vysmívat slovu božímu. Přišla jsem pro svého bratra. Ale hodina ještě neskončila. Ale oběd už přece začal. Chci si to poslechnout. Ale já chci jíst. Vaše výsosti, měla byste dbát na svou postavu. Ale proč? Vaše výsost o tom neví? Je tady guvernér Gessler. A co já s tím? Myslel jsem, že vás to potěší. On vás jistě rád uvidí. Ty. Co? A je to. Viděl jsem, jak se rozevřela hladina moře a uslyšel hluk hromu. A jeden z nich mi řekl, přistup blíž. A já spatřil jezdce, cválajícího na bílém koni, plného života a víry. Na to. Premiéra TV uvádí epizodu z televizního seriálu Vilém Tell. Pevnost. Kde máte povolení? Co je to za drzost, pane? Víte, s kým mluvíte? Přišel jsem na audienci s císařem. Je to váš nůž? Ano, nosím ho na obranu. Tady ho nepotřebujete. V pevnosti nejsou zbraně povoleny. Dejte to do věže. Můžete si ho vyzvednout, až se budete vracet. Počkej!
Mám paměť na tváře. Tebe už jsem viděl. Máte pravdu. Byl jsem tady. Předevčírem. Je zvláštní, když poutník přijde dvakrát do pevnosti. Je moc dobře, když je pevnost otevřena pro lidi, co hledají vodu. U nás ji potřebujeme. Je to hra dovednosti, ne síly. Musíš hrát, abys vyhrál. Princi Martine. Guvernére Gesslere. Přijel jsem dnes ráno a samozřejmě jsem vám přivezl dárek. Doufám, že si pamatujete na naše setkání. Pamatuji. Já taky. Na to nikdy nezapomenu. Kde je Byřic? Zpátky zlovu, vaše výsosti. Byl jste, doufám, úspěšný. Docela ano. Posmíváte se mi, pane? Jistě, že ne, vaše výsosti. Podívejte se kolem. Vidíte nějaké jeleny? Vidíte nějakou zvěř zasaženou mým šípem? Ne, výsosti, nevidím. Samozřejmě, že ne, protože nikde žádná není. A? Co navrhujete, abych s tím udělal? Já... No... Vaše výsosti, já... Vaše výsost by mi měla dovolit modlit se za ní. Kdo to řekl? Já, vaše výsosti. Budu se modlit za více štěstí při vašem lovu. Kdo je ten muž? Vaše milosti? Kdo vám řekl, že jsem tady? Vaše služebná milosti. Je to pravda, Beatrice? Ano, má paní. Pak tě tedy budu muset potrestat. Oh. Vaše výsost má vytříbený vkus pro humor. Ujišťuji vás, že nežertuji. Co máte s tou rukou? Zlomil jste si ji? Jen růžička. Tak vzácná jako vaše krása a elegance, princezno. Tato růže za mne poví vše. Ano, že jste šetřil a nekoupil celou kytici. To je od vás velmi nespravedlivé. Přivezl jsem i jiné dary. No samozřejmě, že je poutní. Myslíte, že jsem idiot? Jenom to jeho oblečení. Jistě, výsosti. Já jenom, že... Prohledali jste ho? Ano, je neozbrojen. Dohledněte na to, aby byl rychle doveden ke studni. Čím dříve si najdu zábavu, tím lépe pro nás pro všechny. Samozřejmě, výsosti. Jste příliš laskav, výsosti. Nebuďte ve svém soudu ukvapený, pane. Jen doufejte, že vaše modlitby budou vyslyšeny. Budu, vaše výsosti. Pusťte ho. Ty. Jdi a najdi toho, co přijel s Gesslerem. Mám pocit, že náš poutník není svatoušek. Nikdy jsem neviděla skvostnější závoj. Jeho krása je jen odrazem vašeho půvabu, výsosti.
To je rubín, má paní. Muselo to stát celé jmění. Proč mluvíte o penězích, když jde o vaši krásu? Umíte zacházet se slovy. Vaše krása by změnila hlupáka v mudrce. Prosím, přestaňte. Než zčervenám. Guvernére, myslíte... Ano, princezno. No, je to hloupá myšlenka, ale nevíte, kdo by si mě chtěl někdy vzít? Nechci být vtíravý, ale znám jednoho, který by za to dal cokoliv na světě. Výsosti. Guvernére, myslíte sebe? Mm-hmm. Vás? Být vaše žena? Nebuďte směšný. Radši bych si vzala Viléma Tella. Když naše životy byly naplněny hříchem a naším vůdcem bylo nebezpečí, uvědomili jsme si, co je pro nás dobré. Přišli jsme ke svaté studni, abychom přinesli svatou vodu, která vyléčí naše strýce a dědy. Tak jest. Puste je dovnitř. Pojďte za mnou. Dělej. Veliteli! Princi Ignácie, jestli mohu, chtěl bych, abyste ode mne přijal dar pro vás nejcennější. Jděte, krása, že? Nádherné. Ano, přesně to jsem chtěl říct. Krása. Velmi dlouho jsem ho schájel. Prošel neuvěřitelným počtem rukou králů i vůdců. Taková zbraň se hodí jen k bojovníku, jako jste vy. Ano, vy, princi. Dobře řečeno, guvernére, dobře řečeno. Vy jste, Gesslere, vždycky býval mým oblíbencem. A vy mým oblíbeným princem. Mohu s vámi mluvit o Samuji. Jistě, ale nejprve... Dejte mu meč. Jestli vám mohu poradit, výsosti, bylo by lepší, kdybychom spolu raději... No tak? Promiňte, vaše výsosti, může se to stát každému. Uklouzl jste, doufám, že se nic nestalo. Uklouzl jsem. Mm-hmm. Vaše výsosti, kdyby moji muži uměli to, co vy, vzpoura by trvala jen polovinu času. Opravdu. Vážně si to myslíte? Jsem si tím jist, výsosti. Dívej na něj! Dělej! No tak pojď! Vydržte, výsosti, prosím. Ve válce a lásce je spravedlnost, guvernére. Nebojím se, jestli bude válka. Nejsem nepřítel pro vás. Stejně tak v lásce, vaše výsosti. Vaše neteř je krásná dívka. Princezna,
Je velmi tvrdohlavá dívka. Co o ní víte? Víte si, možná, že mluvím nesmyslně, ale chtěl bych vám navrhnout spojení manželské povahy. Ještě jednu? Já žádám o její ruku. Co tím myslíte? Chtěl bych si ji vzít. O, vy si chcete opravdu vzít princeznu? No, to je skvělý nápad. Nikdy bych nepředpokládal... Cože? Ale zaslouží si někoho jako vy. Bude vaše. O, ale to je od vás laskavé výsosti. Ale co na to řekne císař? Guvernér, když mu řeknu, že jsem tak rozhodl, rád bude souhlasit. Můj otec není tak silný, jak vypadá. Abych řekl pravdu, prakticky řídím celou říši sám. To mnohé vysvětluje, výsosti. Je to jisté. Proč nepřijdete po večeři do korunního sálu? Zveřejníme to. Po večeři, vaše výsosti? Dobrá. Jak by mohla princezna odolat muži s takovým šarmem? Ženy jsou zvláštní stvoření. Mám raději koně. Nejsou tak nevyspytatelní, že ano? Ano, můj pane. Nemysli si, že vkládám všechny své naděje do rozmarů zhýčkané holky. Když nezískám její srdce, získám její ruku. Horste! Nehýbej se. Ale koho pak to tu máme? Vlka v převleku ovečky. Už dlouho jsem vás neviděl. Opravdu tady hledáte záchranu? Vaše excelence, milostivá paní, vaše výsosti, vaše urozenosti. Mám radost, že vás vidím, guvernér. Ujišťuji vás, že já také. Napijme se. Napijme se na vaše zdraví, guvernére. Tak rád vás zase vidím, guvernére. Opravdu moc rád. Celá rodina bude s ní. Je to přesně tak, jak jsi říkal, Viléme. Císař přijede ke studni před západem slunce.
celá rodina bude s ním. Projdeme branou. Přesně tady. Teď všichni víte, co dělat. Právě jsem měl zajímavý rozhovor se synem. Ano, urozenosti. Chcete vědět, co si myslím? Vaše provincie je zmasakrována. Co jste neukradl, spálil jste. Zastavil jste veškerý majetek, který vlastníte, jen abyste zaplatil daně. Přivezl jste mé rodině hloupé dary s cílem získat si ji. Chcete ruku mé vnučky, protože si myslíte, že vám to pomůže. Co může být horší, než začít vzpouru pro vás zábavnou hru s otcem a synem? V myslích lidí jste vytvořil muže, o kterém si celý národ myslí, že je stejně silný jako já. No, co mi na to řeknete? Přišel jsem si pro syna. Ne tak rychle, Viléme. Nepůjde to tak snadno, jak si myslí. Tady je váš dárek, výsosti, Vilém Tell.
Premiéra TV uvádí... epizodu z televizního seriálu Vilém Tell. Princezna. A tento muž pracuje pro vás? No, řekněme, že jsme byli domluveni. Přivedl jsem Viléma Tella. Chci zpět své přátele a odměnu. A možná jsem byl trochu moc velkomyslný. Vaši muži proti mě pozvedli zbraň. To je zrada. A trest za zradu? Je smrt. Náš císař má pravdu. Ještě slovo a budeš je následovat. Tak vy jste ten muž, co nakazil mou říši. Ta nákaza tady už byla. Jsem pouze její oběť. Gessler chce, abych vás nechal zabít. Protože to sám nedokáže. Jako mučedník byste byl nebezpečnější, takže musíte žít. Podíváte se, jak popravíme vaše přátele, pak uvidíte, jak popravíme vašeho syna a budete mít o čem přemýšlet po zbytek vašeho života. Odveďte ho. Jak ses měl? Dokud si nepřišel, tak dobře. To jsem zrovna neměl v úmyslu. Nevadí. Jsem rád, že jsi tady. Musíš je zastavit. Proč? Kvůli Matthewovi. A co s ním? Když Gessler zabije Tella a Matthewa, víte, jaká bude jeho odměna? Vy. Počkejte tady. Stojte, počkejte! Ale Výsosti! Můj děd změnil názor! Výsosti! Matthew! Přestaň to!
Konec! Všichni zpátky, zpátky! Zpátky! Zavřete dveře! Otevřete! Otevřete tu bránu! Tudy! Co teď? Nemůžeme nikam. Tomu prostě nevěřím. Měli jste je v rukou. Co víc mám udělat? Zabít je sám? Tady máme, můj pane. O, to je velmi povzbudivé. Chytili se do naší pasti. Tak je tam upalte. Jste velice dobrý v pálení všeho druhu, ale ta věž je postavená z pevného kamene. Tak ji zbožte. Ale mají přece princeznu. Zbožte ji! S veškerou úctou, vaše výsosti, je měli na starosti jen vaši ozbrojenci. Do svítání máte čas dostat ho ven. Pak tam pošlu vojáky. Nekoukej se tak na mě. Neudělala jsem to pro tebe ani pro tvýho tátu. Tak proč? Měla jsem důvod. Díky. Zvládnu to sám. Jsi v pořádku? Neměl jsi se pro nás ztracet. Neměl jsi jim nikdy věřit. Bez nich bych to nezvládl. Stejně tak si to nezvládl s nima. Proč se vy dva nepřestanete hádat? Musíme najít cestu ven. Gestner určitě něco udělá. Ne, dokud máme jeho velkou lásku u sebe. Nejde o tu dámu. Nejde ani o tu lásku. Jsem v pořádku. Co se do toho ta hloupá ženská motala? Vede tam ještě jedna cesta, můj pane. A jaká? Průchod. Ukázal mi to jeden voják. Vychází z paláce. No tak proč ještě čekáme? A co princezna? Můj pane. Jen dejte pozor, aby ji nezabili. Chci s tebou mluvit. Už není o čem mluvit. Meču! Postarej se o princeznu! Uh.
Můj otec nedovolí, aby ti ublížili. Něčím to zatarasíme. Jako za starých časů. Nějaký lepší nápad, Horste? Gesslere! Dobrý večer, guvernére. Vypadá to, že mě nemáte dost. Zrovna teď vás mám po krk. A zrovna o tom chci mluvit. Princezna je docela vystrašená. Dokud pro vás něco znamená, mohli bychom se snad domluvit. Co říkáte, guvernére? Poslouchám. Chcem jednoho siláka, několik průvodců, koně, vodu pro zraněného a otevřenou bránu. Nikdo z vás se ani nepohne. O 2 hodiny později budu já s princeznou na tomhle místě. Budu samozřejmě neozbrojen. A co když odmítnu? Princeznu a mě nemůžete odmítnout. Dvě hodiny. Co je nového? Gessler tam poslal vojáky, ale nepomohlo to. Nevadí, ráno to zboří. Tebe nikdo nezajímá? Zajímá, nezajímá. Jednou budeš jako já. Myslíš, že tě budou zajímat? Nikdy nechci být jako ty. Nebudeš jako já. S tím nic nenadělám. Ztratil jsi spoustu krve, zvládneš to? Zvládnu to. Zvládneš s tím celou cestu? On to zvládne, neboj se. Gryši, chci ti jen říct, máš moje slovo. To ti snad musí stačit. Jo, mělo by. Vyřešíme to jednoduše. Ne, to si jen myslíš. Nejsi první hlupák, který myslel, že se s Gesslerem domluví, ale mohla to být tvá poslední chyba. Nikdy jsem se s ním nesetkal. To byla moje chyba. Možná si jeden z nás. Ta věc s Gesslerem byl jen obchod. Jsi muž štěstěný. Správně. Nevyslovuj to slovo tak důrazně. Jendi. Ty taky.
A je to. Gesslere! Stáhněte je. Zpátky. Zachránil jste mi život. Chtěl mě zabít. Je po všem, drahá. Vileme tele pusti. Pojď a vem si. Nepůjdeš sám, miláčku? Teď už stoj. Je konec, vileme tele. Ne tak docela. Musíš dát příkaz, aby mě osvobodili. Jsi blázen? Nehýbej hlavou. Jen se podívej do okna za mnou. Neměl si podvádět jeho syna. Ale on umřel, já viděl. Mrtvýho vojáka. To budeš ty, když neuděláš přesně to, co ti řeknu. Nikdy mě odtamtud netrefí. Myslíš, že ne? Ten muž mě učil střílet z kuše. Je lepší než já. Rozkaž jim. Dejte mu koně. Rozumíte mi? Willem Tell je tedy volný. Děkuji vám za laskavost. Vaše výsosti?
Premiéra TV uvádí... epizodu z televizního seriálu Vilém Tell. Lotus. Pořád tomu nevěřím. Čemu? Tobě. Když jsem byl poprvé v pevnosti, ani jsem nechtěl žít. Ale potom, když jsem slyšel, co děláš, změnilo se to. Co jsem dělal? Nejdřív jsem tomu nevěřil. Ale čím víc jsem slyšel, věděl jsem, že jsi se k nám přidal. Nikdy jsem nedoufal, že bys to vedl. Víš, jak jsem byl pyšný. Co tomu říkáš, Víble? To je kůň, Ambroži. Jo, Vývle, to vidím. Ale čí je to kůň? Už jsi někdy viděl něco takového? A co pak to máme tady? Je to zlato, Ambroži? Je to černý, Vývle. Možná je to nějaký druh koření. Nebo je to jed? Zkus to, Vývle. Proč se nezeptáme jezdce? Dobrý nápad, Vývle. Takovej kůň a to koření, co ti to říká? Co by mě to mělo říkat, Ambroži? Že cestuje. Kupec na cestě domů. Možná veze peníze. Peníze? Přesně tak. Tvoje a moje. Tak půjdeme dovnitř. Správně, Vývle. Jdi dovnitř. Jo? Kde je matka? Je v pořádku. Opravdu? Kde je? V Clermontu? Ne. Ale je v bezpečí. Jak to myslíš? Clermont byl zničen. O něho celý... spálili. Zničili ho. Jsi zdaleka? Ano. Jsi dívka. Je dívka? Dívka. Na holku vypadá divně. Odtud není. Je to cizinka. Co chcete? My. Aha. To je můj partner a já. Divíme se, co tady děláš. Sleduju muže. To může být nebezpečný, když sebou vezeš koření a... peníze. A možná peníze. Máš zbraň? Žádnou nemám. Velmi nebezpečný. Velmi.
potřebuješ ochranu. Má pravdu. A to je to, co ti nabízíme za úplatu. Nepotřebuju žádnou ochranu. Radši to předveď, Víble. Nevím, proč jsi pro mě přišel. Nic jiného dělat nešlo. Nemůžu takhle žít. Jediné, co děláš, je, že utíkáš. A schováváš se. Ty to umíš, ale já takhle žít nemůžu. Musím tomu čelit. Víš, od té doby, co jsem tě našel, mluvíš jen o válce, zabíjení, smrti a pomstě. Nechalo to snad na tobě stopy? Zapomněl jsi, s kým jsi vyrůstal? A odkud pocházíš? Odkud pocházím? Vždyť to místo přece už dávno neexistuje. Ne? Teď půjdu a zabiju Gesslera. Čemu ti to bude? To je jedno. Stejně ho zabiju. A pak budu bojovat. A najdu lidi, kteří půjdou se mnou. Možná se nám podaří zničit tuhle schnilou říši. Půjdeš se mnou? Nemůžu zůstat. Chci navštívit matku. Kam jdeš? Potřebujem jídlo. Počkej, něco ulovím. Roger! Ano, mistře? Víno! Prr. Hned to bude, mistře. Skvělé, červené. Je to jediný způsob, jak dostat prach z pusy během téhle cesty. Taky to cítím. Letos to natrhujte, Rogere, vedeme si dobře. Váš zisk byl velmi tučný, mistře. Jo, moc si mi pomohl. Nevím, jak taháš ve svým věku všechny ty barely, možná bych ti měl nejspíše čas zvýšit plat. To je velká čest. Myslím, že malá. Nezvýšil jste mi plat už nejmín 35 let. Už je na čase. Je to ale nudná cesta. O bože, bandita! Oh. Roger, dělej něco! Ale co, mistře? Chraň mě! Já vám neublížím. Tak proč na mě míříš touhle věcí? Chci jen něco k snědku. Já neprodávám jídlo, prodávám víno. Já nekupuju, já beru. Nemáme žádný jídlo. Jo, něco málo tu máme. Jenom chleba a sýr, myslím. A koláč. Koláč je můj. Je to tady. Chci i vaše peníze. Peníze? Všechny.
Nejsi moc mladý, abys dělal takové věci? Jen mi je pěkně dejte. Dobré ráno, pánové. Vy jste snad jeho otec? Co tady děláš? Ukradli mi peníze, maso i koláč. Telecí a šunkomistře. Podívej na ně. Jsou bohatí, jim to vůbec nijak neublíží. Já jsem velmi chudý, živím ženu a 6 dětí. Já taky. A na trhu to nešlo, žádnej zisk. K čemu chceš ty peníze? Nic nekupujeme. Jednoho dne si za ně koupím vojsko a zbraně. Aby si zvrhl císaře, co? Neutahuj si ze mě. Tak nebuď hlupák. Vrať mu ty peníze. Vrať mu peníze. Jsou s ním problémy. Jistě, je mladý. Jo, no. Tak. Šťastnou cestu. A co můj koláč? V pořádku, vystřebám ho. Dal jsem mu jen svůj chleba a sýr. Dobře tedy, dobře, bláznivý lupiči. Bláznivý? No, vlastně nás ani nepřepadli. Proč jsi to udělal? Nevadilo by mu to. Neublížilo by mu ztratit majetek. Ale ty by si ztratil... sám sebe. Nechtěl jsem peníze jenom pro sebe. Pomohli by nám bojovat. Boj. Dobrý boj. Je boj za právo a svobodu. To je pravda. Nemůžeš bojovat za právo, Matthew. Když nevíš, co to je. Nevadí ti, že už nás 2 dny někdo sleduje? No tak se podíváme, co chtějí. Hele, Matthew, zpomal. Budeš hlídat první. Chceš moc? Můžu ti ji dát. Moc osvobodit říši a vládnout jí sám. Jakou moc? Takovou, jakou nikdy nikdo neměl. Jestli má být tvou, poskytneš mi oběť. Oběť? Časem na to přijdeš. Musíš být připraven zaplatit.
Kdo vlastně jsi? Cestuji, jako ty. A odkud jsi? Takové zvláštní oči. Přišla jsem zdaleka. Přišla jsem hledat jednoho muže a jeho syna. Řekni mi, kde je tvůj otec? Proč se ptáš? Zaveď mě k němu. Čaj? Neobtěžuje vás to? Ne, ne. To je v pořádku. Je to fajn. Co od nás chcete? Už dlouho nás sledujete. Od té doby, co jsem tady, slyším o muži jménem Wilhelm Tell. Je to prý hrdina a velký bojovník. Chtěla jsem ho najít a dát mu dárek, který mu pomůže v jeho boji. Dárek? Nosím ho sebou. Tu máte. Co je to? Nádhera. Ano, ale je to i smrtelné. Představte si šíp, který projde brněním jak papírem. Představte si sílu, která zničí zeď zámku. Takový dárek je to. Můžete osvobodit své lidi. Co vy na to? Udělejte mi laskavost. Odvezte to zpátky tam, kam to patří. Cože? Nechci to. Nabízím vám moc změnit celý svět. Změnit ho. Nebo zničit ho. Proč ne? Takový druh moci je nebezpečný, Matthew. Je jako oheň. Dávali bychom si pozor. Kdyby to šlo, nemělo by to takovou sílu, nemyslíš? Ale ona nám přece chtěla pomoct. Nic nevíme o ní ani o tom, odkud je. Proč by nám pomáhala? Protože to říkala. Nedávalo to smysl. Nechápeš to, Matthew. Moc té krabičky nemá pro čestného muže smysl. Slouží jen k záhubě. Ano, ale co když ji získá císař? Císař už má dost moci. A k čemu mu je? No, kdybych měl tu moc, nebyl by ani císař, ani říše. Ano? A co by bylo? Snažil by ses udržet svět pohromadě tou malou krabičkou? Přišla jsem najít vůdce. To je přece on, Wilhelm Tell. Pak není takový bojovník, jak se říká. Ale já jsem. Matthew. Co s tím děláš? Je moje. Dala mi. Nechápeš to? Síla. Souboj. To je to, co chceš?
prášek schořel. Už žádný není. Premiéra TV uvádí epizodu z televizního seriálu Vilém Tell. Lékař. Co se děje? Je to jen zničená vesnice. Zůstaneme tady. Já nevím. Něco mi... Nic se neděje. Nelíbí se mi tady. Nikdo tady není. No. Přál bych si, aby byl. Co slyšíš? Nic. Nic. Co myslíte tím nic? Moji vojáci hledali po okolí muže s chlapcem. Zatkli jsme tuc ty lidi, ale nikdy ty správný. Někam se vypařili. A vy navrhujete, abych udělal to samý? Vojáci jsou unavení, musí si odpočinout. Cože? Odpočinout? Zapomněl jste, kapitáne, na Gesslerovy příkazy, nebo je ignorujete? Jsme na cestě už 2 dny. Tak budete ještě další 2. Budete hledat, dokud Viléma Tella s tím jeho spratkem nenajdete. Víme, kudy jdou. Musí jít tudy. Najděte je? A zapte je, ukažte Gesslerovi jejich mrtvoli, pak si odpočinete. Určitě to byli černí rytíři. Proč tady není vesnice vydrancovaná? To nebyli černí rytíři. Ale někdo jiný. Co uděláme? Nemůžeme nic udělat. Přespíme tady a za rozbřesku vyrazíme. Budu hlídat první. Díky. Horst je blázen. Co se děje? Za chvíli jsme v Čárny. Čárny? To je morová vesnice. Před 6 měsíci tam mor během 2 týdnů všechny zabil. Jestli se tam Tell schovává, je blázen jako Horst. Spálit každou stodolu i vesnici.
Tak zní rozkaz. Ale ne tuhle vesnici. Je úplně mrtvá. Ale když myslíte... Tak raději ne. Otče, rytíři. Kde? Odjeli, ale musíme odsud, hned teď. Říkal jsi, že už odjeli? To ano, ale slyšel jsem jejich rozhovor. Tohle je morová vesnice a jmenuje se Čárny. Morová. Otče, co se stane, když máš mor? Nejdřív máš otoky v podpaží. Na nohou. Všude kolem. Pak se začneš potit a dostaneš horečku. Jak to víš? Když jsem byl v Ozer, v tvým věku, viděl jsem černou vlajku. Niberte! Je má dávka připravena! Co dál? Je mi zlé, jsem unaven z těch věčných bylinek. Dělají vám dobře. A, Greto. Voda stačí, přines mi ručník. Kdybych tady seděl díl, byl bych jak pečený králík. Gilberte, je to připraveno. Buď v klidu, Joffre. Jak můžu být v klidu, když mám žaludek v ohni? Kdyby ses tak nestresoval, neměl bys ty křeče. Rád bych tě viděl na svém místě a nestresovat se. Na tvém místě nikdy nebudu. Znáš rozdíl mezi doktorem a guvernérem? Doktor léčí nemoci, ty je zaviňuješ. Měl bys si zdávat pozor na jazyk, Gilberte, kdybyste byl můj přítel. Jo, dal bys mě zavřít. Kdo by ti pak míchal kapky? Tady máš. A zkus se tak nestresovat. Zkus se tak, já... Horste. Potřebuji víc vojáku, guvernére. Už jich dostal polovičku, ne? Tak mi dejte tu druhou. Dejte mi všechny, musím najít Viléma Tella. Proč je pro vás jeden muž tak důležitý? Kdo jste? To je můj osobní lékař. Starejte se o svý doktore a mě nechte být. Něco vám povím o své práci, Horste. Gilberte! Já se ho nebojím, Joffrey. V této zemi je mor. Teď je klid. Ale kdykoliv to může začít. A co s tím? Když máte nepřítele jako mor, tak císař a jeho dojemní politici ztrácí význam. A proto, když potkám někoho, kdo si vyskakuje a vydává rozkazy, rozčílím se a doufám, že nás nechá pracovat. Mohl bych vás zbičovat za zradu. Ano, to by se vám líbilo, co? To stačí, Gilberte. Horst plní rozkaz císaře, kterému slouží. Správně. Budete mít vojáků, kolik chcete a můžete zůstat v zámku. Ne, budu s nima venku. Otče? Ne, bože. Otče. Ne, otče, ne. Nesahy na mě, Bože. To je mor, to je mor. Ne, počkej. Já dojdu pro pomoc. Když jsem byl v pevnosti, císař o vás často mluvil, guvernére. To je velmi lichotivé. Slyšel jsem ho pochybovat o vaší oddanosti a spojenectví. Až budu podávat zprávu Gesslerovi, buďte si jist, že bude referovat císař. A co mu řeknete, Horste? Doufejme, že mu pošlu Viléma Tella jako kořist. Udělám vše, abych vám pomohl. Jsem rád, že k tomu máte ještě příležitost.
Sklenici piva, hochu nebo víno, přilep si na prsa nějaký chlupy. Potkal jsem lidi, co mi řekli, že tady můžu najít doktora. Doktora? Jedinýho doktora můžeš najít na zámku. Tady máme ordinaci jen u holiče. Jakou ordinaci? Stříhá chlupy v pondělí a ve čtvrtek. A kosti seká ve zbytku týdne. Aspoň, když je střízlivý. Kde je? Osvalde. Máš zákazníka. Osvalde, ty ožralo! Do večera vystřízlivý. A jestli chceš useknout nohu, udělá to. Jestli ovšem najde tu správnou. A co doktor na zámku? Guvernérův doktor. Ten není pro takový jako my. Dobrá, dobrá. Můžete ho tady se mnou nechat. Proboha, vždyť je to chlapec. Nikomu nechce ublížit. Nebo snad chceš, co? Ne. Ven! Můj otec ho nemocnil. Asi má mor, nevím. Potřebuje doktora. Takže si zkusil dostat se na vlastní pěst za doktorem guvernéra. Není snad ve vesnici doktor? Je opilý. Proč si myslíš, že vstanu a půjdu léčit tvého otce? Protože jestli ne, tak vás zabiju. Hned! Otec pro tebe hodně znamená, když tak riskuješ. Ano, znamená. Kdo je to? Myslel jsem, že jste doktor. Můj otec potřebuje pomoc. Nezáleží na tom, kdo to je. Jestli opravdu potřebuje pomoc, nezáleží na tom, ale měli bychom rychle vyrazit. On s tím klukem odešel? Ano, pane. Tak vemte dva vojáky a sledujte je. Když vás dovedou k tomu muži, zatkněte je. A co doktor? Potřebuju ho. Přiveďte jen kluka a jeho otce. A buďte opatrní. Myslím, že je to Wilhelm Tell. Morová vesnice není nejlepší místo na přespání. Nevěděli jsme to. No, tak se na to podíváme. Má mor? Ne, horečku. Nic víc. Dám mu léky. Dostane se z toho asi tak za den.
Ty musíš chodit ke studni pro čerstvou vodu. Musí být v chladu. Dobře. Neměl jsi právo mě sledovat. A ty jsi neměl zradit naše přátelství. Zradit? Proč pro tebe vůbec tolik znamenají? On je můj pacient. Dobrá, no je mi to líto, vážně. Ale až se Horst vrátí, musím mu oba předat a pomáhej ti Bůh, jestli zjistí, že seš v tom taky. Nemám z Horsta strach. No já ano, je mi zlé, jak se bojím. Zrovna se teď cítím tak, jo. Gilberte, prosím, dej mi mé léky. Poslouchej sám. Chtěl bych vidět pacienta o samotě, pokud to nevadí. Budu venku, doktore. Jsem si tím jist. Nemáme moc času. Když guvernér zjistí, že jsem tady, zavře mě k vám. Jak se cítíte? Mizerně. No, horečka ustoupí v příštích dnech. Můžete stát? Možná. Protože mám něco, co vám udělá hodně líp. Hodně štěstí. Pojďme. Nemůžu. Nemůžeš? Ale vždyť si právě řekl, že... Řekl jsem, že vstanu. Můžeš chodit? Myslím, že ne. Možná 5 kroků. Nemám sílu. Nás oba zničí. Pustil jsem chlapce. Vezmu to na sebe. Ale chlapec ještě neutekl. Je stále v zámku. A doufejme, že ho rychle najdou. Thank you.
Mohl bych vás tu samozřejmě držet, nebo vás poslat zpátky do pevnosti. Ale když to udělám, přijdu o doktora, kterého potřebuju. Každopádně, jste nespáchali žádný zločin a já ani nevím, kdo vůbec jste. To neví nikdo. Správně. A proto nemám důvod vás tady držet. Jste volní. Co je to? Nemůžeme do zámku, veliteli. Vyvěsili černou vlajku. A co jako? Je to morová vlajka. Morová? Může to být všude kolem nás. Rychle pryč! Z nějakého důvodu byla dnes vyvěšena černá vlajka. Neodpustitelná chyba, guvernére. Ale velké štěstí pro vaše přátelé. Pouze polovina země zpanikařila. Máme problémy. Čas na vaši medicínu, guvernére.